Co se týče zápasu Sparta Lazio, tak jako Čech samozřejmě faním Spartě. A myslím si, že i má dobrou pozici, protože docela je ve formě na začátku sezóny, zatímco Lazio se trápí. Vidím to na to, že nedostane gola. A přesný výsledek 1-0 nebo 2-0. Samozřejmě to jsou ideální parametry, ale myslím si, že takhle dobrou pozici proti Láciu Sparta už dlouho neměla, nebo proti italskému soupeři, a věřím tomu, že to zúročí.